Doba se mění, IT se mění a v tvrdém konkurenčním boji dokáží uspět pouze ti, kteří dokáží nabídnout něco navíc. Proto se v České spořitelně snažíme nabízet inovativní řešení. Česká spořitelna je tradiční českou bankou a její historie sahá až do roku 1825. V současné době jako největší bankovní instituce v České republice obsluhuje více než 5 milionů klientů, zaměstnává přes 10 000 zaměstnanců a má pobočky a bankomaty s nejširším pokrytím celé České republiky. Od roku 2000 je Česká spořitelna členem silné bankovní finanční skupiny Erste Group. Když jsem v roce 2012 přišel do České spořitelny, tak jsem zde nalezl různorodou a mnohdy zastaralou softwarovou a hardwarovou infrastrukturu. Rozhodnutí pro konsolidaci infrastruktury vyplynulo ze zastaralého způsobu vývoje a provozu aplikací. Zadáním bylo zlevnit provoz a zjednodušit nasazování změn. Vybudovali jsme řešení založené na platformě Red Hat Enterprise Linux, Red Hat JBoss a konfigurační managementu Puppet. Z původních 233 nekonsolidovaných Linuxových a Unixových aplikačních serverů jsme konsolidovali na 40 sdílených Linuxových serverů. Jestliže vytvoření nového serveru trvalo v minulosti 2 měsíce, tak dnes jsme tuto operaci zkrátili na hodiny, maximálně dny. Díky technologiím od firmy Red Hat jsme se stali mnohem flexibilnější a celé naše prostředí transparentnějším. Abychom udrželi jednoduchost provozu, museli jsme od tebe jednotlivé aplikace oddělit, takzvaně je kontejnerizovat. Mimochodem jsme tím dosáhli nezávislosti aplikací na hardwareu. Díky nasazení technologií od firmy Red Hat jsme v průběhu 5 let dokázali ušetřit 40%, přičemž návratnost celé investice byla kratší než 2 roky. V novém Linuxovém prostředí je zajištěn provoz aplikací při odstávce hardwareu či výpočetního střediska. Aplikace dnes odbavují požadavky z obou datacenter, přičemž jedno vykryje špičkovou zátěž. Rozvoj IT v České spořitelně je proces probíhající v několika fázích. První krok jsme již učinili a výhledově směřujeme k hybridnímu cloudovému řešení. Máme radost z úspěšného dosažení vytýčených cílů. Linuxová platforma od společnosti Red Hat se pro nás stala natolik důležitou a přínosnou, že bychom se jí opravdu, ale opravdu neradi vzdávali. Red Hat není jen brandem s celosvětovým renomé, ale především technologií, které se dá skutečně věřit, která má spolehlivou technickou podporu a v podobě našeho partnera Elos Technologies také neocenitelnou lokální podporu.